Jo, pravdý. Bude startovat. Bude. Nebude. Bude startovat. Bude to na tebe, si. Jo, bože. To byla rychlost. Hele. Padlej. Tady je, hej, trma. No, Já nevím, jestli se mě drží, ale víte? Tak vstaň pomaličku. Ani tu nohu nesmíš dozadu dát. jo, nedrží se. Ne, bacha na tu pat. No, dobrý. Je to. Hej, chudák myška. Jak mi volají oči. Jak koukáme. Ale iPad tady drží hlavně. Můžeme někde zakouslá totiž. Dobře, drží za krk. Teď si omotá ještě jednou. Tak se pohybuje tenhle. Nebráně. To je vidět v tom břichu, ne? Tam víš. Jak se snaží nadechnout, ale to vůbec nejde. Třeba drží se dlouho docela. No, teď Jak už to to je jsou nervy. na oči. To jsou poslední nervy. Nejsou. To ještě žije dobře. No, nevím. Už moc ne. Čum poslední výdechy. Aha, musí to opustit, aby si mohla chytnout. Tak víš co? Jak to jde? Ona se tam vadí tím tělem, ona je Tím tělem, no. To je blbá, vole. Když si to vytáhla, viď? Ne. Jak se dělají. No, hra. No, ale se nehybejte moc nebo něco, jo. Zavolám, kolik je mobil, tam volám. Počkej, já počkám na zavolám, kvůli složí, za chvilku teda dorazíme. Představím teda u 5. Dneska je baká, ne? Ty vole čum. To se bude Tomáš, jsem trošku dolů. Za chvilku uvidíš. No, už jdu pryč. To ucho, jak ta nemůže narvat, ne? Už tam jedno má? No jedno jo, no. Něco pěknýho mi tam. Barek. No, vidíte čas. Mě bude ladovat tak 20 minut, no. A ten má zec. Když už má hlavu, tak už to pak jde. No, to už jo, no. To se potřeba ještě narovnat na to, no to je blbá. A že se potřeba narovnat, že jo, na víc místa, že jo. No, si k ně postavíš tou myší. Jo. A nám si do krku, nechá si tam padat normálně. To je taky, myslím, že se minule vidět, bylo dobrý. Chučina, bych takový ní blízko nemohl být. Jo, ne, vadí, tady ty užovky se bojí. Kecám 65 000 barev, 16 milionů barev máš. No, to zní líp, to už. 65 000, to už ani tam mobil nedělají. Hromada. Já nevím, tak teď nemůžu to nedávit. Abych si hodně popravili. By asi hodně mohl. Už by byl hezký kožíšek. No, 1,15 m holka má. Ne, bude jí furt polikat. Možná nahodí pampy, no. Ty pak se vlní, ne, úplně to. Zrušíváme ty nožky, no, posej. OK, šup, a má je před sebou. Teď ti vypoď. Jenom ty nohy. No, ty nahláváš, tak to je ještě lepší. No. To normálně.
Ty vole.